O instinto selvagem que invade, a sensação de perigo nos define. Fica um frio na barriga, tudo isso me lembra a cena de um filme. O instinto selvagem que invade, a sensação de perigo nos define. Nazdar, psychopati! Já vás zdravím u dnešního videa se mnou a určitě dneska si natočíme video, jak se můj kamarád, který mě už zná vlastně od kočárku, když jsem byl malej, zná mě hodně dlouho. Takže dneska chci natočit video, jak on se dostal na ulici a určitě vám o tom řekne spousta věcí a rozvíte se spousta věcí. Jinak tímto videem určitě chci upozornit, že nechci nikoho zesměšnit, nikoho urazit a nikomu ublížit. Takže sledujte toto video, dokoukejte to až do konce, protože toto video vás bude, hodně se vám bude líbit a hodně vás bude bavit. Tak jdem na věc. Ahoj lidičky, čau. Prosím vás, jak jsem skončil na ulici? Nezlobte se na mě, ale skončil jsem takhle, skončil jsem bez bydlení, bez práce. Hele, tady to je frajer, který znám od malinka. Znám jeho mamku, jeho tátu, který prostě nechci říkat co. Prostě, ale prosím vás, nedělejte věci, které vás dostanou do někam. Do chujny, jo? Nedělejte to, protože ublížíte se akorát. A takhle jsem skončil na ulici. Takhle, že mi kamen, já jsem kameník, takhle mi to ublížilo. Přišel jsem o byt, přišel jsem o práci, přišel jsem o všechno, o auto, o všechno. Jo? Jinak se tě chci zeptat. Jak jsi vlastně skončil bez bydlení a prostě jak se ti to stalo? Štípal jsem kameny 15-kilovou palicí. Štípal jsem kameny, utrhl mi to kloub. No, bohužel nedá se nic dělat, ale takhle to chodí, no. Prostě když si nedáš bacha a nevezmeš si rukavice, no, tak to je špatně, no. To je už je potom tohle, no. Jinak si se tě zeptat, manželku máš nebo nemáš? Mám přítelkyni, mám strašně hodnou přítelkyni, ale její teďka řekl, že dokud nebudu pracovat, takže se na mě vyprne, jako ve finále. Fakt, že jo, i malej dáda, jako tenhle ten dáda, psychopat, no, takže se na mě vyprdnou, no, tak, ale já nemůžu pracovat, no, bohužel, nezlobte se na mě lidičky, ale je to tak, nedá se svítit, musíme šetřit, no. Chci se tě ještě zeptat, no. Proč nemůžeš bydlet u přítelkyně, když teda má byt? Bohužel, o nich tam je strašně moc, lidi. Jo, je jich tam 6, je to 4-1. Hejte, spím venku, jsem normálně bezdomová, jsem bezdomovec prostě a hejte, dělám si peníze sám na sebe, dělám si prachy, dobrý peníze. Jo, nemusím ani do práce, tohle, ale chodím uklízet pondělí, středa, pátek, dostávám stravenky, nezlobte se na mě, že takhle vypadám debilně, jako, pardon, ta sprostěrna, to mě mrzí, dobrý, a takhle jsem dopadl. Ale měl jsem 40 tisíc měsíčně. Takhle jsem dopadl. Děkuju moc. Jak třeba děláš hygienu, když jsi takhle na ulici? Chodím se bohužel, to je můj problém, koupat do řeky, do Vltavy. Mám hygienu od terenek, od káčka nebo takhle. Chodím se tam skočit, když ta voda má 3 stupně,
nebo 4 stupně, to je jedno, to už je jedno. Jo, takže se tam vykoupu, nejsem žádný smraďoch, prostě, no, snažím se jako dělat pro sebe svoji hygienu od pod, jo, takže se na mě nezlobte. A hele, my jsme tady všichni jsme tu stejní, jo. Je to, já bych se na vás zasmál, akorát, že, no dobře, no, tak, no, takže takhle v Budějcích to takhle chodí. Já jsem jinak třeboňský člověk, kdybych se odhodlal Třeboně, do Třeboně, tak tam se o mě lidi postarají, jo, ale tady v Budějcích, tady se každý musí starat sám o sebe. Jinak lidi, já vám chci dopředu říci, když potkáte bezdomovce, pomáhejte bezdomovcům, neserte na to, pomáhejte bezdomovcům, hlavně nemlaťte, neokrádejte. Když bezdomovec vás poprosí o nějaký drobáky, když budete mít a budete hodní lidi a dáte, tak těm bezdomovcům pomůžete. A ne, že řeknete, nezlobte se, nemám, a pak si tam jdu do banky vybrat 10 tisíc. Nezlobte se na mě, ty bezdomovci nemají nic a prostě oni se dostanou, někteří se dostanou na ulici, prostě sami si za to můžou, někteří si za to nemůžou ani sami a jsou na ulici prostě. A já, abych byl hodný člověk a v pohodě, tak určitě koukejte nevidím, na to. Nevidím problém. Lidi. Jo? Čumte na to, co mi dá frajer. Koukejte na to. Takhle jen zvemu pár drobných, co mám, jo. A prostě jen ponechám prostě člověku, který mu to pomůže a který je na ulici a sám za to nemůže v podstatě. A takhle se to dělá. Lidičky, prosím vás, podívejte pomůžu, se. Pomůžu. Podívejte se. Prosím vás, fakt nechtějte skončit na ulici, já nejsem žádný blb, nebo nechci být zprostý, prosím vás, já jsem zarostlý, já jsem normální člověk, je mi 37 let, podívejte, jak vypadám, jako 50letý, jako 50letý člověk, prosím vás, nedělejte to. Já vám to řeknu takhle, lidi, nedělejte p***. Když budete dělat p***, tak se dostanete prostě na ulici a na ulici budete prostě život žít, ale budete to mít strašný ošklivý život. Takhle vidíte, jak to chodí, přibližně budete vědět, co a jak. Není to video o tom, že chci tady mýho známýho sesměšnit, ublížit mu a tohle. Já to dělám pro vás, aby vy jste viděli, jak to na té ulici chodí a abyste prostě dělali něco pro ten svůj život, abyste se tam nedostali. A ještě chci dopředu říci, jestli mi někdo z vás napíšete do komentářů, že jsem a natáčím tadyhle s bezdomovcem a prostě ubližuju tomu člověku, tak říkám to dopředu, že mu neubližuju a prostě jenom se snažím o to, abyste vy věděli, jak to v tom životě chodí. A abyste prostě neskončili na ulici jako přesně tadyhle. Teď nechám mluvit tadyhle mýho, známýho. Takhle, frajeři. Takže takhle, na rovinu. Tenhle ten frajer, ten mi zachránil život. Znám jeho mámu, znám jeho tátu, do p***. On se to sestříhá, měl to úplně upr***. Ale do p***, chovejte se normálně jako lidi, ty p***. Máme koronu. Tak se chovejte, tak se chováte. Tak jo, takže už jsme hovor momentálně ukončili, ale upřímně dodržujte, prostě pomáhajte lidem, bezdomová, jakýkoliv komplikace, kdyby měl někdo člověk, kdyby byl třeba upřímně někdo váš známý, kamarád, kdokoliv, a vy za ním přijdete a řeknete, potřebuju půjčit 5 000, co uděláte? Půjčíte mu je a on vám je vrátí. Ano, ale lidi bezdomova nemůžou vám ty peníze vrátit, protože lidi jsou bezdomova. Proto těm lidem pomůžete
a ne, že přijdete tamhle a rozkopete mu držku a necháte ho tam ležet, ještě ho okradete a podobně. To je prostě k***. A ještě vám tady něco můj známý chce říct. Ještě. Prosím vás, ještě lidičky, nezlobte se na mě, ale můj šéf, bývalý, já jsem kameník. Víte co, jsem přišel o práci díky tomuhle, že jsem si udělal úraz. Prosím vás, půjčil mi 25 tisíc lidí. Neblbněte do dejte se dohromady, ty a budeme v cajku, prostě. Ty já jsem zřezaný jak prase, no, tak já nevím. Hlejte, jestli chodíte do práce nebo nechodíte do práce, mě to úplně prostě, s pardonem, jo? Se sprostým pardonem. Já vím, že jsem na dneska, mě je to úplně jedno, ale čum, kámo, mě za chvíli začne chybět palec, brácho. A dobrý, tímto, a končíme. Tímto videem se s váma chci rozloučit. Určitě dejte na toto video like, pomáhejte bezdomovcům, to. Ale dejte like, dejte odběr, pokud ho tam nemáte, protože polovina lidí, co nás sledujete, tady to je, sledujete, nemáte u nás přihlášený odběr, vole. Jo, takže určitě dejte odběr, dejte zvoneček, ať vám podobná videa neutečou, protože to, co teďka bude vycházet, budou bomby. Takže dejte to tam, mě na to a sledujte nás, sdílejte to, dávejte to kam chcete, kamkoliv, Instagram, Twitter, tohle, to vyset na všech internetových stránkách. Takže mějte se a čau.